Nazdar Miráz. Čau Míro. Čau čau, co jsi dneska pro nás připravil? Hele, chtěl jsem vám ukázat nějaký gumy od Westinu. Ano. Mám zrovna oblíbený třeba tady ty Shetizy. Je to prostě klasický kopyto, ale klasický tvarově, ne tak nějakou funkčností a barvama, které nejsou moc jakoby obvyklý. Některý samozřejmě u nějakých výrobců vidíte, některý jsou úplně zvláštní. A tak jsem vám chtěl nějaký ty gumy tady předvíst, no, nebo jakoby celou nabídku všech velikostí a tak dále. No tak určitě. Tak ukážeš nám nějaký ty velikosti? Jasně. Hele, začíná to od tady toho monstra. Ano. 27 cm. Ano. 27 cm, jo, ideální na štiky, na moře. Nějaký sandát určitě na to skočí, jo, takže taková guma na velký ryby. Pak to pokračuje 22. Ano. 16. Pak udělali takovouhle jakoby hubenější verzi, to je 14 cm šetýs. Tady to je barva Official Roach. Jo, pak to pokračuje klasickou 12, která má takový to pořádný břicho. Zase dělá se v X barvách, nevím teď z hlavy honem, kolik jich je. A pak to pokračuje vlastně 9 cm tím šetýzem, kde zase udělali hubenější verzi, která má 9,5 cm. No, to je třeba dobrý na dropshot. No, přece na ten dropshot, když chytáš, tak vlastně ta hubenější guma se na tom chová trošku líp na tom dropshotu. No a pak udělali malinký sedmičky na vokouny, zase nějaký candát, super. A zase 7,5. Takovýhle prostě jenom s malým ocáskem, citlivá guma. No. Pěkný gumy, tady si se můžeš podívat, co tady mám všechno. Jaký jsou barvy a jaký jsou vlastně různé možnosti. Začíná tohle cena, tadyhle vlastně ty 16, je to za jeden kousek 119 Kč, což není vůbec nic hroznýho. No tak to je paráda. Jo, pak pokračují ty 14, za dva kousky 149 Kč, pak už to jde dolů prostě podle velikosti. Pak jsou 129, ty devítky po třech kusech. A koukám, že je super barvy. Jo, fakt jako... Člověk si vybere. Přesně tak, no. Ty barvy jsou zajímavý. Tady zrovna třeba ten baitfish. Jo, takováhle hnědobílá, super. Nebo potom vlastně, co tady mám. Tadyhle ten headlight. No, taková stříbrná, ouklej, žlutá hlava. No, když se podíváš, tak vlastně jsou tam vidět jakoby fakt pěkný detaily ty rybičky, jo, že to má hodně glitrů, pěkný oči. To je paráda. No, takže jako fakt barvy vybereš, no. Vokouni, pěkný. No, fakt hezky to vypadá jako živý. No, jako fakt gumy pěkný, takže myslím, že kdo váhá nad nějakou vláčecí nástrahou, tak tady ten šetýř by mohl být dobrý. Tak to je paráda. A jakou ty máš nejoblíbenější, pověs nám. Hele, nejoblíbenější, ono je to těžký, ta ryba má po každý jinou chuť, jako mají lidi, jeden den si dáš svíčkovou, druhý den si dáš guláš, jo, takže chce to zkoušet, ale mě osobně tady ta stříbrná, jak jsem ukazoval ten headlight, jo, ta klasika stříbrná, se mám tady ve více barvách, nebo ve více barvách, ve více velikostech, jo, pak prostě klasika, snažím se zkoušet barevný hodně, jo, třeba úplně takovýhle, no, to občas ty candáti to oranžový bříško chtějí, i tady tu výraznou, ale jak říkám, no, každý den jiná chuť, bere to pokaždé něco jiného, takže asi tak. Tak to je pěkný. A koukám, že tady máš připravenou pěknou tašku od Westinu. Jo, mám tady ve dvou velikostech, jo, je to V3 shoulder bag,